Dobrý den, vážení diváci. Opět pro vás máme připraveny zprávy Strakonické televize. Podívejte se, co se v minulých dnech událo v okresním městě a jeho okolí. Úvodní příspěvek vám řečí čísel ukáže, kolik a jaké trestné činy se v loňském roce odehrály na Strakonicku. Ve druhé reportáži se dozvíte, proč se v okresním městě sešli studenti ze tří zemí. A závěrečný příspěvek je věnován házenkářkám, které už zahájily přípravu na jarní část druholigové soutěže. Policisté na Strakonicku se mohou pochlubit 59% objasněností všech trestných činů spáchaných na území okresu v loňském roce. K zamyšlení však nutí údaje o dopravní nehodovosti a velká neukázněnost řidičů. V okrese Strakonice se v loňském roce stalo 1586 trestných činů, u kterých se v 935 případech podařilo zjistit pachatele. Mezi ty nejzávažnější patří vražda v Blatné, při které násilník z Klatovska doslova ubil 25-letého muže a poté si z jeho bytu odnesl mobil a platební kartu. Pachatelé byli zjištěni i ve dvou případech pokusu o vraždu, k nímž došlo v prodejně oděvu ve Vodňanech a v Křtěticích na autobusové zastávce. Nejvyšší počet případů, to je 930, představuje majetková kriminalita. Nejvíce jsme zaznamenali vloupání do rekreačních objektů, do vozidel, do restaurací, do obchodů, ale i do sklepů a kostelů. Mezi případy, které se podařilo objasnit, patří mimo jiné násilné vniknutí do kostela v Jiníně se škodou 350 tisíc korun či prosincové vloupání do objektu Kauflandu, odkud si zloděj odnesl digitální fotoaparáty za 166 tisíc korun. Znepokojující je však situace na silnicích okresu, kde v loňském roce zahynulo 12 lidí. V naprosté většině případů zemřeli řidiči po nárazu do stromu, ve dvou případech se stala smrtelná nehoda na přejezdu. Jak jsme jezdili na silnicích okresu Strakonice v loňském roce? Dá se říct, že jsme jezdili špatně, protože za loňský rok bylo celkem 1234 dopravní nehod, což je nárůst o 42 proti roku předcházejícímu. Při těchto dopravních nehodách zahynulo 12 osob a přes 240 osob bylo celkem zraněno za ten rok. Nejčastější příčinou dopravních nehod byl nepřeměřený způsob jízdy a také nedodržení rychlosti, zejména v obcích. Nejvíce nehod se stalo na silnici první třídy číslo 22 mezi obcemi Vodňany Strakonice a Katovice Střelské Hoštice. Pokud se jedná o samotné město Strakonice, tak je to samotný průtah této silnice městem, pak je to silnice první třídy 1-4, to znamená od Prahy na Strážní, a problémovým úsekem je komunikace Lidická a Radomyšlská. Déšť a velké kusy ledu, které před několika dny přehradili ve Velkých Hytčicích Otavu, Strakonice nijak neohrozily. I když se hladina řeky zvedla a menší kry zůstávaly pod mostem v Ellerově ulici, vážnější nebezpečí nehrozilo. Přesto byl v pohotovosti krizový štáb města, který monitoroval vodoznaky, výšku hladiny a současně byl v nepřetržitém spojení se svými kolegy v Hražďovicích. A teď k příjemnějším tématům. O skvělý hudební zážitek se postarali studenti Strakonického gymnázia, kteří spolu se svými kolegy z Prahy, Rakouska a Německa koncertovali v Sokolovně. Vystoupení studentských pěveckých sborů ocenilo publikum srdečným potleskem. Společné vystoupení studentských pěveckých sborů z Pasova, Frejštatu, Prahy a Strakonic, které se uskutečnilo v sále Sokolovny, doslova nadchlo publikum. Diváci ocenili nejen skladby jednotlivých souborů, ale zejména závěrečné společné vystoupení. Koncert byl vyvrcholením dvoudenního pěveckého soustředění, které připravilo Strakonické gymnázium. Cílem je připravit velké pěvecké těleso na světovou olympiádu pěveckých sborů v Brémách v červenci roku 2004. Chtěli bychom, aby tam toto těleso reprezentovalo středoevropský region. Tomu jsme i přizpůsobovali repertoár, to znamená, jsou tam ten repertoár je široký, český autor, lidové písně, spirituál a dlouhá, náročná populární píseň. Myslím si, že je to opravdu dobrá věc, když se setkává několik pěveckých sborů z různých zemí. Společné zpívání nám přináší radost. Je velmi zajímavé vidět, jak lidé z různých zemí zpívají a pracují společně. A navíc může vzniknout mnoho přátelství. Pěvecký sbor Strakonického gymnázia se pravidelně schází od září roku 2000. Pod vedením profesorky Marcely Mikové nastudoval řadu skladeb, které předvedl nejprve ve škole, později následovaly koncerty v Kapitule hradu a vánoční vystoupení. Dosud největším úspěchem bylo získání zlatého pásma v celostátní soutěži středoškolských sborů. Studenti si pro radost a přátelé sboru natočili i CD, které obsahuje 17 skladeb.
My tady zpíváme tak od všeho něco a nejvíc, co nás baví, tak takový ty rychlý písničky, u kterých se dá i trochu pohybovat. Dává mi to hlavně to, že umím pracovat se svým hlasem a hlavně to používám ve své kapele, kde jsem se vlastně teď teprve naučil, jak zpívat, kdy přitlačit, kdy vylehčit tón a podobně. Studenti z Čech, Německa a Rakouska strávili veškerý čas ve Strakonicích intenzivním zkoušením. Na světové olympiádě v Brémách většinu z nich čeká společné 20-minutové vystoupení. O přízeň posluchačů se tam bude ucházet kolem 300 středoškolských sborů z celého světa. Mezi nimi i středoevropský smíšený sbor mládeže Vocalissimo. Výsledkem krátké návštěvy jeho členů ve Strakonicích je secvičení vybraných skladeb. Nacvičili jsme Bohemian Rhapsody od Freddieho Mercuryho, potom dvě části mše od Zdeňka Lukáše, svitu složenou z lidových písní všech tří národů bez autora a čtvrtá skladba je spirituál Joshua Fit the Battle. O dotaci na druhou etapu regenerace sídliště stavbařů hodlá požádat Strakonická radnice. Součástí této akce by mělo být vybudování nového chodníku, který propojí autobusové nádraží s centrem města, výsadba nové zeleně, vybudování nových parkovacích míst a dětských hřišť. Bezmála týden trvala oprava paravodu na velkém náměstí ve Strakonicích. Dodávku tepla a teplé vody to však v této části města neohrozilo. Ředitel Strakonické teplárny Aleš Sajc uvedl, že k větším poruchám na porovodní síti dochází každý rok v zimním období průměrně 5x až 10x. Zvýšený počet poruch po roce 2002, kdy byly záplavy, je způsoben prudkým poklesem hladiny spodní vody a následnými pohyby podloží. Vyšší odborná škola a střední průmyslová škola ve Strakonicích zřídila ve spolupráci s hospodářskou komorou vzdělávací centrum. Při slavnostním otevření v budově školy nechyběli zástupci dalších školských zařízení, hospodářské komory, krajského úřadu, úřadu práce i Západočeské univerzity, která má ve Strakonicích svoji pobočku. Podle ředitele školy Petra Wagnera bude informační centrum otevřeno vždy od 8 do 18 hodin. Studenti zde najdou knihovnu technického charakteru, kde kromě knih a časopisů budou mít k dispozici i absolutoria a přihlášky na vysoké školy. Škola hodlá touto službou zkvalitnit výuku a přípravu žáků strojírenských oborů. Právě studium strojírenství zažívá v posledních 3 letech boom. Důvodem je perspektivní uplatnění, které žáci těchto oborů výhledově čeká nejen na jihu Čech, ale i v celé zemi. Cestovní kancelář Lotrando je název nové hry, kterou nastudoval divadelní soubor Čelakovský. Jde o satirickou komedii se zpěvy, jejíž režie se ujali Markéta Mrázová společně s Kristýnou Kubíčkovou. Hra ze současnosti o dvou dějstvích, která měla premiéru minulý týden v Městském domě kultury ve Strakonicích, pojednává o aktuálním problému, krachu cestovních kanceláří a jejím dopadu na klienty. Celkem se na pódiu objeví 18 členů divadelního souboru Čelakovský, kromě jiných Stanislav Hobl v roli majitele cestovky Lotranda, dále například Alena Barborková a Jan Nový. Soubor Čelakovský pro letošek ještě chystá další hru ze současnosti Jana z parku. Dočkají se i milovníci pohádkových příběhů, pro něž strakoniští ochotníci nastudovali pohádku Jak se čerti ženili od Jiřího Žáčka. V létě má mít přímo na Hradě premiéru Strakonický dudák a na podzim situační komedie Do pyžama. Důkazem neuvěřitelné sportovní vytrvalosti a schopnosti udržet dobrou partu jsou utkání hokejových nadšenců ve Strakonicích mezi takzvanými Ryplovci a Beníškovci. První oficiální zápas mužstev Alexandra Rypla a Josefa Beníška se totiž uskutečnil už před 10 lety, kdy jejich kapitáni slavili 50. narozeniny. Do oslavy dalšího kulatého výročí letos v lednu přitom oba týmy mezi sebou odehrály bezmála 170 střetnutí. V průběhu 10 let se na ledě vystřídalo 7 rozhodčích a asi 60 borců. 10 dosud aktivních hokejistů pamatuje počátky této sportovní tradice. A třeba, že ve výročním utkání přesvědčivě zvítězili Beníškovci 5-0, na dobré náladě to neubralo ani Alexandru Ryplovi, který dalšímu oslavenci na závěr sportovně poblahopřál. A u sportu ještě zůstaneme. Přípravu na jarní část druholigové soutěže zahájili házenkářky Strakonic. Jejich cílem bude alespoň o 2 příčky zlepšit dosavadní 7. místo. Strakonické házenkářky na podzim 4x vyhrály a 5x odešly z palubovky poraženy, což jim vyneslo 8 bodů a umístění ve spodní polovině 10členné tabulky.
Ve srovnání s předchozími dvěma druholigovými sezónami to není příliš lichotivá bilance. Hlavní trenérka Petra Procházková však vysvětluje, že tento ročník druhé ligy začínala s velmi úzkým kádrem, pouze s 5 ženami, které v týmu doplnilo několik dorostenek. Je to prostě způsobený zraněním hráček, odchodem, prostě ukončením činnosti aktivních hráček. Například Eva Krauzová začala trénovat mladší dorostenky, takže prostě skončila s aktivní činností. V průběhu podzimní části sice z prvoligového písku do Strakonic na hostování přišly 3 hráčky, ale pravidelně hrála pouze Kateřina Kolářová. Pozbuzující je však zpráva, že by se do svého mateřského klubu měla z Německa vrátit zkušená hazenkářka Kateřina Chvostová. Kateřina Chvostová je velmi dobrá obranářka, myslím si, že je to velký tahoun pro družstvo, dodává hře určitou šťávu. Je to šikovná hráčka, v Německu působila mezi nejlepšími ve družstvu, takže si myslím, že to určitě bude velký přínos. Právě obranářské kvality Chvostové budou Strakonice velmi potřebovat. Potvrzuje to i jedna z nejzkušenějších hráček současného kádru Šárka Fundová, která ve strakonickém dresu odehrála i předchozí 3 druholigové sezóny. No tak největší slabiny vidím v naší, že jsme vlastně malý tým, že nemáme žádný velký hráčky. Takže střelba z dálky, na to nemáme šanci, když vlastně jsme malí. Takže a máme většinou slabinu v obraně, když pro těch hráčky jsou většinou velký, a takže vidí slabinu v nás, že jsme malí, tak střílí přes nás. A tak v tom vidím ten největší problém náš. Rozhodně však příznivci strakonické házené nemusí zoufat. V mládežnických kategoriích totiž vyrůstá spousta nadějných hráček. Například 18-letá Kateřina Šrámková nastupuje nejen za starší dorostenky, ale druhou sezónu i za ženy. Teď jsme byli vlastně na turnaji v Německu, kde jsme si vyzkoušeli, že zas tak špatně na tom nejsme, ale měli bychom navíc určitě. Na lednovém turnaji v bavorském Dietmannsriedu jeho Češky nastoupily s Chvostovou v sestavě a po kvalitních výkonech vybojovali druhou příčku. Právě toto vystoupení Strakonic dokázalo, že výkonnostní cíl pro letošní jaro není nijak nereálný. Jelikož vlastně jsme doplnění dorostenkama, takže žen tam moc není, takže nevidím to na nějaký první, druhý místo, ale doufám, že aspoň ve prostředku se nějak udržíme. No. Určitě bychom se chtěli posunout minimálně o 1 až 2 příčky nahoru. Myslím si, že to v našich silách bude, zvlášť jestli se vrátí Kateřina Chvostová a jestli nebude v družstvu Marotka, tak si myslím, že reálný to je. Vážení diváci, na závěr bych vás chtěla upozornit na výstavu fotografií Jindřicha Štrajta, kterou můžete vidět od úterý 27. ledna v Městském domě kultury. Expozici na téma podporované zaměstnání připravilo občanské sdružení Koník. A co uvidíte příští týden? Zaměříme se na problémy, se kterými se potýká záchranná služba. Podíváme se za prvoligovými basketbalistkami a pokusíme se zjistit, proč se propouštělo ve strakonickém stacionáři. Tak a to je tentokrát všechno. Děkuji vám za pozornost a těším se opět na viděnou.